Dovolíte už, jako nejste. Co děláš? Co blbneš, jako? Nic. Co je to tohleto? To jsou ženský, ty vole. No to jsou ženský. Mně se náhodou ženský fotbal líbí. Je takový neinvazivní, neagresivní a má takový svý jako specifika. Ty vole, to mluvíš, vole, invazivní, ty vole. Mně se prostě jako ženský fotbal líbí, no.